Dámy a pánové, příští stanice Chocendin, pravidelný příjezd 7 hodin 35 minut. Dámy a pánové, příští stanice Olomouc hlavní nádraží, pravidelný příjezd 6 hodin 29 minut. Dámy a pánové, příští stanice Přerov, pravidelný příjezd 6 hodin 13 minut. Příští stanice Vyřovice, konečná stanice. Příští stanice Záměřice. Příští stanice Zlín, Odesa. Příští stanice Čelechovice nebo Třebnice.